Tak ahoj, my máme dneska novou kouli pec a nevíme, jaký tam bude, to fakt nevíme. Fakt nevíme a měli jsme štěstí, protože jsme tady v obchoďáku a měli jedinou, jednu poslední, která tady čekala na Zuzanku. Tak můžeme se do toho dát a když tak ti pomůžu, ať si neobrátíš nechtíky. Já ti to vždycky naloupnu, nechceš? Já už to budu mít. Tak jako dolů to tahají, dolů. Jsem zvědavá, co tam bude, už tam bude takovej ten první obrázek. Já spíš dolů, Zuzanko, to chce tahat. Ukaž, ať si neobrátíš nechtě, to pak bolí hrozně. Zuzanka včera byla na soutěži s tancováním a vyhrála bronzovou medaili. Tohle. A byla tam moc šikovná, tak jsme říkali, že zaslouží si za to nějaký malý dáreček. Byla tam moc hodná a moc šikovná. Vyduzí. Mám žlutou kouli. Žlutou kouli, ty jsme ještě neměli, ne? Nebo ne, to nemáme. Maruška jí měla, ne? Jo. To jsem zvědavá, co tam bude. To zvířátko je stejně drahý jako ta panenka, stojí taky 289 Kč. A když máte tu dráčikovou kartičku, tak jsme platili 269, takže o 20 korun míň, že také máme. On ten místeček, ještě vůbec netušíme, jaký zvířátko tam bude. To bude zase v tom písku vlastně, Zuzí, vej? Ale já ti ukážu, jak to má být. No, ale tady opatrně, ať to tady někde jako nerozsypeme. Uj, takže takhle máme to kouli. Pomalinku, mám to nemusí spěchat, už jsme dostávali. To nemám. Nemáš? Kočička! Jo, to nemáš tady Neon cutie. To je neonka. Jo, neonka. A pomalinku to rozbaluj, ať ti to z toho nevypadne. Okay. Moje proužkovaná. No a to tady nemůžeme vyzkoušet, jestli dělá něco ve vodě, protože tady nemáme vodu. Tak my to vyzkoušíme doma a potom vám to ukážeme v dalším videu z domova, jo? Máme tady na ní nějaký... Braille! Braille, mami. Braille, takhle neonkový. A tohle pití. No jo, ale my musíme ještě vyhrabat z toho písku. To budou botičky, mami. To budou mami. Určitě botičky. Víš, mi to taky nejde rozbalit tohle. Víš, co to tady bude lopatka určitě, tady jsou pitíčka. Jo, tady bude lopatka. A to bude růžová. Neonku, vidíš, tak to Maruška nemá neonku ještě, ne? Nemá. Takže máte jí první, tu neonku. To nejde tady ten pytlíček, to nějak zadělali, už to máme. Yeah. Hala, máme kočičkovou lopatku. Ne, to je krásné. Takže jdeme na to, tam budou botičky. Nechceš to vysypat takhle, jako by to? Úplně to vyklopit. Vyklop to. Neonkový botičky, hezký. Hala, a neonkový růžový tam ještě jsou. Já vím. Já mám ten neonkový žlutý. Něčím to musíme vyndat z toho, vy, ten písek. Ono to jde špatně vyndat. Máme ten písek takhle vevnitř. Takže my si musíme pomoct a nějak to takhle vyndat. Nemáme tady párátko. To musíme vyndat z toho ten písek třeba tou brejličkou, hele Zuzanko. Takhle to vydloubneme tou brejličkou, víš, když nemáme párátko. Hele, hop, hop, hop. No teda, že by mi to šlo, to taky ne. Tak my si ty botičky necháme na doma. Nebo tady je restaurace, tak my si tam půjčíme párátko. A potom si ji do těch botiček obujeme. Teď vám ukážeme takhle, jaký botičky má. Jaký má to pitíčko. Jaký má ty brejličky. No a podíváme se ještě, jak se jmenuje, Zuzanko, to jsme zapomněli. Tady. No jo, Neon Kitty. Neon Kitty, oh, ona je nejzácnější. Neon tady, Kitty. Mami, tady jsou jenom ty nejzácnější. Jo, ona je i tady z té strany. Tady mami, tady jsou Kitty. Jenom ty nejzácnější. Tady je vidět, i máme tu zelenou lopatku a ty neonkový botičky. Mami, tady jsou jenom ty nejzácnější.
vzácný. No, takže máme neonku. Tohle a tohle máme. Tak my si to vezmeme domů, dáme si tam vodu s ledem a ukážeme vám ještě, jestli něco bude měnit v té vodě. Vy se zatím podívejte na naše další videa a samozřejmě všechny holčičky, které jsme si líbili pozdravit, pozdravíme v dalším videu, protože tady to nemáme napsaný. Ale doma si to poctivě píšeme. Takže Zuzanko, řekni ahoj a zase příště. Ahoj a zase příště. A my si jdeme hrát s Leonkou. Ahoj!